vole, To úplně dneska ti to sluší docela. Já jsem se snažil, no. Já vezmu to jako... Zipy, 4,5 IQ, Fešaj má 11,5 IQ. Vládnu namazat chleba, no. To je hrozně nefér. Jo, dík. Dík! Prčic. Promiň. Chce tě trfit dveře. Já jsem myslel ty dveře. Já mám pocit, že to letělo přímo na mě, no, jako, ale... Vládnem, věř mi. Dobré. No, ty vidět. Čau. Jo, dobrý. Jsem to vyhrál, ne? Hello? Zipy, začne mluvit. Tak jo, že tam musel to. Si na sluchátka. Ty vole, dobře, ty vole, to dneska ti to sluší docela. Já jsem se snažil, no. Jak sladit a upravit vlasy. Moje z hlavy ti rostou kořeny. S kytkama. Tam mám stromy. Aha. Tam doma. Jaká taktika, jaká finta tu tam. Tak, já jsem tady, co to je vyhrát. Tady zas? Tyka je vyhrát. Prime Plus. Optimus Prime. A jdeme? No, machá, vole. Nebezpečný. No, to kam jdem? Pro mě je nebezpečný dneska každej, tyjo. Vůbec mi to nejde. Jak skáču já? Zipy, skáčeš. Vyhul, vole, protože já. Já jsem pěkně domluvý na skákání. Já snad dám, či? Rychlá hra. Máte jít dobrý poraz. Pomno to může mít. Já nevím, kdo chceš. Dáme triku save. Pojďme Lipovku. Lipovka, pak Milta. Ok. Milta power teda, pak Milta. Pak zalezeme do shelteru, do podzemí si vlezem. Já budu kempit. Protože má tu trojku. Jo. Zipíku. Pojď ti rozepnu. Joj. Radši ne. A ty jsi daleko, ti to donesu. Nebo? Jsem srandu. No. Tak jsem brešil. Vážně, to je strašný. Tak to vezmu. Já vás jsem skákl úplně přesnej, že jo. Najdejte mi všechno. No, já potom, jak jsme na streamu hrali, tak nemůžu mít to, sniperku. Bo to všem víc trému než lidí. Jo, jo. Jak jsem dával to, jak jsem dával ty soundy, že tam víc mal. Takže trefím víc stromů než to, než lidí. Dobře. Jdem pro ně, ne? Já jsem chtěl to auto, ale... Oni tam mají dáčku. Jo, tak... Jedem. Oni tam mají dáčku, že jo? Já jsem říkal Monta Power. A to je jedno. Jsme se dobře rozdělali, no. Já jdu zkontrolovat prison, jestli tam náhodou někdo nelutí. No, já ti jdu pomoct, že jo, jako. Tak mi jdem taky, víč. Tak nějak jsem s váma počítal, no. Jak to vypadá? Seká se mi to. Dveře jsou zavřený. Kusem vysokej oči. Všechno je možný. Dík. Hele, rozstřílet. Počkej na mě aspoň. Sektor clear. Pěr na shoulder? Musíme, no. Mě to trošku dát na nějakou úroveň, no. Takže sektor clear a podobně, jako. Ježišmarja. Ježišmarja. Rush B. Máš štěstí. Podle mě tady někdo bude. Jo. To je možný, aby se nikdo nepadal. Všechno je možný. Jo. Je tam, no. Říkal.
Oh, ok. Nemáme buginu, jo? To možná já to zkusím. Nokem, Iram? Nebo? Tady jsou opak. Ty piť, to však to mi... To mi celé. Nikdo nám ji opravil. Ona se sama prostě odbugovala. Ona vyletěla do vzduchu. Tak jo. Tak jedno, nokněte, kluci. Ještě vidět aspoň jednoho. On tam... No, jakoby dred do té makalach, já toho moc nevidím. Jako já vidím, že teda vidím, viděl jsem, že tam je jeden, takže... Já dva. A jo. Co tam dva? Bugina, bugina, vidíš? Bugina tam je, jo. A pojďte někde se mnou. A jde jeden krupotu. Jsme to z druhé strany. Nice. Jerem. Jsme na cestě. Musí řídit, já jsem se vyhýloval. Cože? To nebyl můj? Tak pochá další. Další. A oni fajtěj asi. Co proti sobě? Že jsme se mohli přidat jako trošku. Počkejte. Jsme byli dva, už jsem spokojený. Ale nemám helmu, on mi trošku jakoby rozbil. Nemá ani rozdíl M-ku navíc, nebo? Tady byl skvár. Jo, mám jednu v kapsa. Ale je to asi skvoda, ty. Berou auto. No, jedou na mě. Vezmu to AKčko. Pěkně. Yes. Kdyby to zajímalo děti, tak žlutá mumie je mrtvá. Vím jedno. A můžu si ji vzít? Můžeš. Hello, no potom. Všechno bude. Yes. Ne, já jsem to... Yes. Ježišmarja. Jsi nám vykyl prostě. Trvá to spíš tak na M-ku. Jak se tím krkem na tom muzeu, nebo co to je, ty, tak... jsem dal takových hitů. A prosím, jak já jsem udal hlavu a hit. Ale opravdu. Jo, v pohodě. Já se zase prvnit asistu. Myslím, že na ty se nehraje, no. Nebreč. Nebudu brečet. To je hruza. Mohlo by to dávat za asist nějaký bod. No, kam jdeme? Máš tu mumii? A jo, vidíš. Jsem no, zapomněl. Je tam vůbec teda? Okay. Je tady, máš ji tam. No. Mám se převlíknout nebo co? Počkej, s kým jdu? Tak jo, jdu s tebou. No, vlastně bychom mohli zůstat v zóně, co? Jakoby šel bych asi krpit most nějaký, no. Jeden nebo druhý. To pomak most. A šel bych asi, jak letělo letadlo. Tak mám to úplně jedno, protože letadlo bylo úplně nikde jinde. Právě, no. Půlka šla tam, půlka tam, no. Proč jsem průzkum zrovna já? To máš buginu. A jo. Good point. Já ti. Mám šesku, jo? Tak počkej, to si prohodí. Nemáte náhodou někdo osmi... Ne, vlastně šestka mi. Jsi nějaký rychlej, ne? Ty jo. Já měl za tam to, že... Turbo. Já měl... drop vlevo. Flare drop. Vlevo. Co tam mám? Se popodívat. A jo. Je tam. Tak jim už ho vidím, ale furt mu nevěřím. Jo. Joj! Prý bych to neřekl. Vy jste fakt hrozný. Já mám strašného řidiče, já potřebuji vyměnit. To je trošku to. Jako ono, to je celkem na hovno, oni mají... Rigrati, já jsem si hýl. Vidíš? Ale je to dost na nic, no. Tam bugina. Ta bugina jede bugina. Jo. A ještě tam je něco. Dostal. Tesla, nebo co?
dostal hlavu v té bubně. Ale oni se... Dobrá, naboru to. To se flashuji, jeden. Je tam poslední a zdrhá si. Pěkně. Ne? Aha. Aha, no. Tak dobré, no. Dobré, tož dobré. Kde je Mark? Tady. Watch out. A proč musíš to dělat mě, Watch out. No jasně. Já nevidím ty drámy, tak bacha. Prepeep. Nice. Kde byl se do mumí hašl? Pět. Ach jo, já budu plakat. Gratuluju. Ale metka tady leží. Máčkli jak citron normálně. Teď jsem se rozpácal. Hej, a dost. To máme za fake. No to je fake. Jo, ale nemá to špatný zvuk, čověče. Já zkouším, jaký to má zvuk, ne? Má to zajímavý zvuk, takový víc zdunivej. Ale má to... 4,5 IQ. Má to. A Fashion má 11,5 IQ. To je dobrý. Jo. Vládnu namazat chleba, no. To je hrozně nefér. Počkej, co bylo v tom dropu? Já se jdu na čas. Viděl jsi nějakou dropovou zbraň? Ne. A v tom dropu si byl ty. Chybuju, že by to tam nechali, že? No tak jeden z nich musel mít něco z dropu. Asi jo. Já jsem to zase tak neřešil, já už mám co potřebuju. Já jako já tež ne, ale... Já se k tomu jako zajímat, co tam bylo. Ježíš, tak mám tě tam vzít zpátky, aby ses přesvědčil. Ne, pohodě. Ale vidíš, jak jsem to zvládl, jo, tu situaci. Normální člověk už by se utopil, ale to... já ne. Já bych to pozval na komisi, ať ti ten řidič tak radši vezmu. Sorry. For Marku. Všeml jsem si celkem, no. Jako bohužel, no. Nevím, kam mám ten button dát. Pořád chcete kempit ten most, když tady nikdo není už? Půlka týmu pryč. U někoho pojerou, mám taky pocit, ale tak dobře. A tak to není moje chyba, že jo? Ne, není. Teď těch nemá jako chyba. Takový limetka ho měl zabít, že jo? Já jsem byl řidič, já jsem ho dovezl kam chtěl. Nic. Ale jako toto komu neříkej, to zase. A jedem na sosnu. Tady je to moc safe. Ježiš, to tady. Neboj, kryju tě, kryju tě. Vystřel tak za náboje. Kroky jo, kroky, nevím kde je teda, ale jsou tady. Jo, už vím kde jsou. Ako celkom dožitu. No, slyším jeden to. Jo, jík. Jík! Čic. Promiň. Chce tě trfit dveře. Já jsem myslel ty dveře. Já mám pocit, že to letělo přímo na mě, no, jako, ale... Tak nevím, že tě přijíždím autem, ať podponuji na zimě ten molotov. Víš, jsem neviděl tu podobnost s dveřma, no. Kámo, ty vypadáš jak dveře. Myště nerfikl nikdy. Když máš pěkné nohy, tak bych si tak jako vypadal jak dveře. To je extrém, ale... Při fashionu máš pěkné nohy. Ale flera. Jdeme na drop. To je z toho, to je znova, no. Třeba gangsta teď. Vůbec nás nevysypou na jednou z té motorky, jako. Ale zvládne ta motorka vyjet kopec. Tady ten. Teda tady, nejde mi to marknout, ten levej, tenhle ten ne. Mark the location.
musím dát ten markmetrom. Uhuuu. Určitě to věr. Co vy? Jím to panu nahoru. Jo? Já to nedostanou. Tohle asi nevěde, ale... Tohle jako... Asi by mělo, ale... Kej, to zvládnem. Ne! Jej, já jsem ho viděl, no. Ne. To je slabá motorka, to co je? Tak víš co, to je malý level totiž. Malý level. To je snad jenom na 3 level, jako nebo kolik. Tak rád, když jsme se trošku zasekl. Ne, dobrý to je. Nějaký těžkej. To jezdím denně sám, že? Takže to můžu já, jo? Musí být zklamaný. Nechtěl bych být s těma, jakože, jsem by to, upadl ten drop. A už bych kratší. Proč? Protože teď se mi to začalo líbit. Jen tak, víš. Čeká to na nás. Aha. Takska? Výborně. Nesmrtelný fakt. Možná budou na mojem marku tam dole. Ale ten míč tady nemáme, co asi? Kdybys mě tam kopil. No jako ne, no. Jo, jsou tam na mojem marku. No tam. A já už mě tady viděli. Já jsem neprchu. Karku má. A, bugina. Kam zmizela? Jo, tady. On mi úplně zmizela. Stoupil. Ty bláho, ale... Začal tak jeden hit si myslím. Ale už jede to obrněný auto. On najeli tam. Dostal hlavu. To je to nejmožný prostě. Nějaká smoke party, nás nepozvali. To je extrém. Jeden byl vlevo někde, ale zmizel úplně total. Ale noklej venku. To jsem snad ani nehytnul. Dostal extrém. Ježiš. Však co? What the fuck? Dvě hlavy. No to není možný. Co to je? Chci najít svůj krásný motorbike. Motorbike. Bychom mohli jít na benzínku, že jo, naproti. A nebo na kopec tady. To je možná lepší. Vládneme to z druhé strany. Vládneme, ne? Vládneme, věř mi. Dobré. Počkej. Věř mi, jedu sám. No, to je. Ne! Proč jsi vyskočil? Kde jsi? Já jsem tě neviděl, ty jsi mě přiletil. Byla to větší zábava. A kde mám motorku? Tady ne. Watch out. Nějaký zmytěný. Já jsem neviděl. On tu nebyla. To nebyla na trošku. Ale levituje. Ty bláho, co je? Viděl jsi to? Ježiši. On se to zapíchl do země. A motorka. Dobrá, on pomrčilý jako. Tak pojď, naskoč do kufru. To jsem teďka viděl, tak to nechci v životě vidět už. Nic to je mesek, ale já jsem tě, že levitujem. Až je týme na místě. No my, u mě jsme se zapíchli do země s tou motorkou, že jo? Ježiš, tam je auto. Jsou tam. Vidíš ho? Viděl jsi ho? Ne, vůbec, bro. U toho auta je. Vůbec. Vidíš ho? Na kopci? Jaj. No tamhle běží. Tak ho zastavil. Tak zastav. Ne, on tě neslyší. Pojď, věříme si. To je jeden. Pojď tichá auto to je, no. Where are you? A věříš, to jeden granát určitě?
Jo, já jsem hned za tebou, takže to schytám taky. Ne, za tím stromem hned. Aha, nevidím. Ty blaho? Kapi, ty máš jeden hit a znovu žereš. To je týmová práce toho. To co byl za granát? Ty blaho, to nehytlo ani jednou, co je? Ty jsi měl hodně nabojů, fakt. Měl jsem se tak 10 pětkový nabojů. Nemě... Aha. Teď jsem se chtěl... Ček, ne, nesmog, aha. Jsem si chtěl dojít pro pětkový. Ale za, na kopci někdo teďka... To není od nich, tady. Watch out. Kroky? Na close, říkám, že na close. To mě neležel, no. Tak si říkal. Já jsem mu dal hlavu, ty. Ale je to týmová práce. To už má pár pětkový nabojů. Jo, já potřebuji, já potřebuji. No. Dík. Pomral všechno. Stejně by musím jet, že jo, zase autem, kde ho máme. No za to ještě mi tu jdeš, Maria. Ale pak běžel ještě z kopce jeden, minimálně. Fakt? Ten si myslím, že nepatří k ním. Podle mě jsou na tom squadu, jsou dva. Už je zona. No. Na squadu jsou dva a za nima ještě jeden solo. Si myslím já, ale tak uvidíme. No. Myslím, že to můžeš. Uvidíme. A skryje strom, tohle břežem. Kde? Máme si pepsi ještě. Poslední pepsi. Poslední pepsi před smrtí. Nic, já jdu někde jinde, kde nejseš ty teda. Au. Bolí to. Jdeme, bo jsem to rozmokoval úplně. Jdeme. Čeho se bojíš? Kam lag? Co to laguje? Odlagni se. Ale ještě to nepušu, ne? A jo. Mě zajímalo, kde je ten třetí, co jsem ho viděl předtím, že? Je tam, naproti. Jelou. A na protější straně baráku je ještě jeden. Aha. To je ten třetí z toho kopce, jak jsem říkal předtím. To je extrém. Takže on tam byl s náma byl celou dobu, jo? Asi jo, někde tam byl. Čechal orva. Aha. Nice. A má, dostal hlavu. Tak nic. Yes. A na protější straně ten poslední. Neházej si to pod nohy. Neboj. Tak hoří. Nice. Damage 89 a 2 kily. No. To je to, co jsem říkal, to jako, nevidí. To jsem ti říkal právě, takový hit. To nikdo nevidí. Udělám screenshot. To určitě.